Takže čo sníme na Hacker One, no a ja vás vítam u toho ďalšieho videa z hry Call of Duty Advanced Warfare. Na pozadí proste máte nejaký gameplay práve z tejto úžasnej hry. A jak už ste u mňa zvykli, tak teď řeknu svoju oblíbenú vietu, a to, že gameplay na pozadí vôbec není dôležitý, pretože to, jak si neurčuje kvalitu youtubera, nebo to, jestli je ten youtuber dobrý nebo špatný, nebo jestli má dobrý videa nebo špatný videa, no však mě chápete. Tadyto video bude teda opět zase tématový, ale úplně to nechci nazvat tématovým videem, spíš takovým podtématovým videem, protože to jsou videa, které se prostě nehodí do nějakých tématových videí, u kterých se prostě zakládám na nějaký určitý kvalitě, ať už obsahově nebo komentářem. Takže prostě tady to video bude obsahovat dvě podtéma. Když budu dělat takovýhle podtématový videa, tak ten komentář se pokusím udělat jako stejně dobrý jako u těch normálních tématových videí, ale obsahově to právě nebude taková kvalita jako právě u těch mých tématových videí. Takže ty dvě podtéma zní za prvý, proč jsem dva měsíce natočil, a za druhý, no prostě si popovídáme o Call of Duty Advanced Warfare. Takže proč jsem teda natočil ty dva měsíce, který jsem fakt už točit měl, a sliboval jsem nějaký uploadovací plán, který jsem fakt chtěl dodržet, a opravdu jsem měl v plánu to dodržet, ne, že prostě to řeknu, abych nějak zaplnil nějakou tempomezeru ve videu, nebo aby to video bylo o pár sekund delší. Prostě jsem fakt měl v plánu uploadovat ty videa pravidelně, pondělí, středa, pátek. Opravdu jsem tak chtěl dělat, ale bohužel se to nepovedlo z několika důvodů. No a proč se to vlastně nepodařilo? No, protože jsem dement, to za prvý. Za druhý, protože jsem dement číslo 2, ano, a za třetí taková jakože maličkost, která není tak důležitá, no a to, že jsem mi rozbil mikrofon, takže jako, no, jako nemohl jsem točit, no, takže asi nějak takhle. No a pak byly svátky, že jo. Já si úplně nejsem jistý, že se mi přes svátky nějak extra točit chtělo. Možná tak jedno, maximálně dvě videa, a to, že ještě hodně přehání. A to druhý podtéma, neboli téma, jak chcete, to už je na vás, je teda Call of Duty Advanced Warfare. Takže Advanced Warfare, AVčka jsou dobrý kotko a mají obrovský potenciál. No, jakož to asi každý druhý kotko, že jo, no ale to je jedno. To, že se o to ty výváři nestarají nebo to poserou, to už je věc druhá. Ale to, jak si naštěstí není případ Call of Duty Advanced Warfare. Čím mě sere Call of Duty Advanced Warfare, že začíná být specifický zase pár věcmama. A to konkrétně zbraněma. Bal 27, AKčkem a ASM 1. A při nejhorším, když už se blízká na světlý chvilky, tak se sem tam objeví KF5. A to je vrchol, to už prostě seš na prostý skill, když prostě hraješ s KF5, už to není nic jiného než tyhle ty tři chujoviny. Ono upřímně se s ničím jiným ani moc hrát nedá. Oni asaltky, když si vezmete jenom asaltky, tak jsou v podstatě nepoužitelný. Jediný použitelný asaltky normální je AKčko a BAL 27. Ostatní zbraně buď to nejsou plně automatický, anebo jsou debilní. Debilní myslím tím HBR A3, která první 4 rány střílí normálně a pak si ji sníží fire rate. Co to kurva je? To prostě není normální. A pak tam jiný plně automatický asaltky nemáte, máte tam ARX, což je trojburstovka, máte tam AMR, což je čtyřburstovka, a pak tam máte MK14, což je semi-automatic asaltka. Celkový počet útočních pušek v Advanced Warfare činí 6. Zatímco v Black Ops 2 jich bylo 9. A tam byly o dost použitelnější a o dost normálnější než v těch zasraných AVčkách. Neberte to špatně, já mám AVčka rád, rád je hraju a baví mě. Jen mě prostě serou tady ty věci, že prostě oni nejsou schopní udělat normální zbraně a ten počet těch zbraní se oko 4, no dobře, od MV3 furt klesá, furt ten počet těch zbraní klesá. Proč kurva, jen proto, aby se to mohli narvat do nějakého skurveného DLCčka, který stejně bude stát za hovno. To prostě jako, what the fuck man, to prostě nedává vůbec smysl. Dále, SMGčka, tam už je to o něco lepší, jen zase by ty SMGčka potřebovaly patchnout. SN6, což je taková ta SMG pistolka, co vypadá jako UMP45, by zase potřebovala snížit recoil, protože na to, jaký má fire rate a na to, jaký má damage v základu, by potřebovala snížit recoil. Dále je tu MP11, což je takový ten pěkný škorpion, v uvozovkách škorpion. Ten by zase potřeboval zvýšit aspoň o jeden nebo o dva body větší damage, protože
Sice jo, je to hodně fireratová zbraň, hodně kope, ale zase má hodně malý damage, což je pochopitelný, ale i přesto, jak moc prostě má firerate, prostě opravdu by potřebovala větší damage. No a poslední SMGčko je pětiburstovka SMGčko. Dobře, kdyby to ještě bylo u asaltky, OK. Beru, dobře, ale u SMGčka, panebože, ty burstovky jsou spíš na dálku než na blízko. Kdyby tam dali Chikom z Black Ops 2, což byla úplně, aha, Jesus, boží zbraň, tak prostě by to bylo úplně něco jiného, ale oni tam musí dát pěti burstovku SMGčko. Kamarádi moji, to nedává vůbec smysl tohleto. Prostě pětiburstovka SMGčko a pak SMGčko, který lze používat jenom v Akimbo only. Kurva, každej si na Akimba v každém kotku jenom stěžuje. Neznám nikoho, kdo by měl rád Akimba. Co je komunitou nejvíc nesnášeno, je Last Stand a Akimba. Tyhle ty dvě věci hráči Call of Duty nejvíc nesnáší a oni to tam prostě dají a ještě v základu. To je prostě naprostá s prominutím píčovina. Proč budu dávat něco do hry, když vím, že to lidem nebude líbit? To je prostě demence. No to je jedno. Každopádně gameplay už je u konce, napíšeme názor na ty zbraně a na tady to všechno, co jsem teď právě říkal, povídal, vyprávěl, jdou do komentářů a to je asi tak všechno. Já si zatím mějte krásně, úžasně. Klidně sexuálně, pokud máte příležitost, a zatím se mějte krásně, užijte zbytek dne a zatím čus!